Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska to bude o enduru. Po docela dlouhý době se pustím do endurového závodu, a to konkrétně jednoho ze zastávek české enduro série tady na Malý Morávce, takže myslím si, že to bude docela dlouhý video, tak pojďme do toho. No, no, já myslel, že jdeš později. Tři první a devět závodí. Tři, dva, jedna, pojďme na to! A jedem, tak jedem spolu, tak super! Užívejte závod a sem... Takže právě jsem odstartoval do závodu české enduro série tady na Malý Morávce. Je to docela dlouhý. Jedu samozřejmě tu kategorii race, takže plnohodnotná nálož. 6 stagí, docela náročných. Začínáme hnedka tou nejtěžší. Takže teďka máme před sebou první vejšlap a pak se pustíme do toho závodění. Takže jsme nahoře na první stagi a tady vlastně hnedka na začátku je takový skoro asi nejobtížnější místo z celého toho závodu, takže jsem se ještě sem na to přišel podívat, jestli tady není třeba něco jiného, protože jsou tady i volné kameny, tak aby člověk nebyl překvapený. A už bude čas se pustit do toho samotného závodění. Tak. A jedem do první stage. Hlavně na pohodu. Žádný kraviny tady nevymýšlet. Tady úplně doprava. Do pič. No jasně. No, tady bych jsem to mohl nechat jet víc. O prdele. Tak. A jdem. Tak, ještě kousek. Pojďme, konec. Hele, první RZ-ta. Žádný úplně velký chyby, jsem tam pár záseků, ten vršek jsem projel relativně v klidu, tak jak jsem chtěl, hlavně bez nějakých pádů na pohodu, takže myslím, že docela dobrý start a pěkně ostrý úvod do tohohle z toho závodu. Takže jedeme na další RZ-tu, zase do kopce a vidíme se nahoře. Šestou stopu, draku. Díky. Půjdu to tam. Můžem? Yes. Tak, jedem. Tak, dvojka. Ty vole, tady je to rozbitý. Do prd***a, nic moc. Tak, jedeme. Tak, pojďme. To prdele. No, tak nic moc. Ale ne.
To nebylo moc dobrý ter. Že Haska dělá nějaký brajgl. A tady ta RZ je dlouhá. Ne. Už trošku nemůžu. Je to dlouhý. Ty vole, do kopce. Ne. Ale ne. OK, máme za sebou trojku, znamená, jsem v půlce závodu. Tady ta určitě nejdelší stage za mě, taková nejhorší tím, že není vůbec z kopce, je to celý po rovině, přes hrozný kořeny, strašná šlapačka, trošku mi tam nějak haprovala přehaska, takže mi to tam ještě nahoře nějak lítalo, nevím, co bylo špatně. I ta ruka to samozřejmě na tomhle tom dostává docela čout. A už jsme tady, takže teďka do druhé půlky závodu. Jsem tady s Jindou Těšinským, Ondra Šles, takže jedeme v takovýhle partičce, takže je to docela příjemný a jedeme teďka na stage číslo 4. Co si dáš, vole? Dáš si pomeranč nebo pomeranč, vole? Možná na pomeranč. My jsme už na startu 4. RZ-ty, to byl docela ostrý výjezd nahoru. Samozřejmě to enduro je o tom, že člověk si to musí vyšlápnout za svoje a tady ten kopec a to převýšení bylo docela hustý. Ale teďka vlastně už oficiálně půjdeme do druhé půlky závodu, takže už pomalu vidíme do cíle. Musím říct, že ruce už mi začínají odcházet, že jsem už docela unavený, nemám zase tolik naježděno. Ale ta čtvrtá RZ je konečně docela z kopce, na rozdíl od té třetí, která byla extrémně po rovině. Můžem? Tak jo, tak vzhůru dolů do čtyřky. Jedem! Aspoň jeden skok! Ale to si fakt vůbec nepamatuju. Ale ne, no nevadí. Tady okolo stromu nahoru. Ale ne, o prdele. Co ty, jak jsi to dal? Dobrý, v pohodě. Nějak jsem to, nebyl to úplně plyn, ale a taky jako postral jsem to. Ne, a taky žádná jako, žádná zázračná rychlost, ani nebyla. Jako, ale vlastně aspoň to jelo docela z kopce, takže v tomhle jsem to bylo fajn. Občas jsem fakt nevěděl, vůbec jsem si to nepamatoval, že to bylo takový slabší. Ale sjel jsem to bez nějakých jako úplně zásadních chyb, takže myslím, že v pohodě. Teďka už šlapeme vlastně na předposlední RZ-tu na pětku, ale ty dvě poslední RZ-ty jsou docela dost šlapavý, relativně dost po rovině, když jsou tam nějaký kousky, kdy to trošku víc jede, takže tady to bude hodně na fyzičku. Tady myslím, že se hodně asi ten závod rozhoduje, kdo ještě na to fyzicky má, kdo to dokáže ušlapat a držet nějaký rozumný tempo.
takže doufám, že to nějak sjedu, tak jak se snažím jet vlastně většinu toho závodu, takže jedu nějak tak v pohodě, snažím se držet rozumný tempo a nikde se nezasekávat nějak zbytečně, jak zatím se to dařilo, tak doufejme, že budeme v tomhle duchu pokračovat i na těch dvou závěrečných RZ-ách. Tak jdeme. Ty krásu. Takže pátá RZ za mnou, čeká mě teďka poslední vyšlap nahoru, vlastně na čtyři ty RZ se tady jede vlastně stejným kopcem nahoru, takže opakovačka ještě jednou. A tahle ta pátá RZ dvaž na začátku a na konci hodně po rovině, ten prostředek aspoň trošku jel, ale toho šlapání těch kořenů je tam fakt hodně, musím říct, že ruka už úplně ve smrti teďka a fyzicky ještě jakž takž, samozřejmě snažím se nějak vždycky v těch RZ-ách to odhadnout a nepřepálit to úplně od začátku, aby jsem na konci ještě třeba měl šanci trošku zadopat a malinko jet. Zase stejně jako na všech ostatních, ne úplně nějaký zásadní zásek, všechno docela nějak jako šlo, zase ale ne nějaká vesmírná rychlost. Takže vlastně jsem docela hodně zvědavý na to, jak to potom bude s nějakým celkovým výsledkem. Určitě nemám samozřejmě ambice na nějaký přední desítky, ale jsem na to docela zvědavý. Takže teďka naposledy nahoru a ještě jedna RZ-ka. Šefe. Poslední, tak můžem? Stopu. Tak ještě jednu, tak jdem na to. Ale ne. A ten přes, o, byl strašný. A je to fakt dlouhý. A ještě dlouho to bude. To prdě, nejde sedlo dolů. Kurva. Ne. Nejde mi s... Ne, ty vole, tohle bída. Tak máme to za sebou,
docela dlouhý závod, pro mě to bylo vcelku náročný, samozřejmě s mým zápěstím, s kterým pořád ještě trošku bojuju, to nebylo úplně zadarmo. Celý ten závod jsem projel docela v pohodě, až na té poslední RZ jsem měl ten lehký technický problém se sedlovkou, kde mě zřejmě vyklouzlo prostě lanko v té páčce, takže jsem měl se sedlem nahoře, což bylo docela hrozný, protože na konci tam bylo spoustu těch kompresí a přejezdů takových kořenů, takže tam jsem určitě ztratil nějaký čas. Ale jak jsem někdy v průběhu videa říkal, určitě jsem nejel jsem za výsledkem nějakým. Nakonec toho bylo celkově 44. místo, což je zhruba tak něco, co jsem očekával. Ale ten závod jsem si užil, bylo to fajn, potkal jsem spoustu lidí, který jsem dlouho neviděl a dobře jsem si zajezdil. Takže já doufám, že vás tohle video bavilo. To je úplně všechno pro dnešek. Mějte se pěkně a čus!